Čau, já jsem Honza. A já Viktor. A dneska budeme... tady je moje sestřička Karenka, kterou musím vodit do školy, je to fakt na hovno. Takže a teď budeme trošku rušit klid. Tak jo. Za chvíli jdem na to. Takže tady je nějaký týpek. Ty vole, nějaký bastard. Budeme mít nový kanál Bastardi.cz, tak se určitě podívejte. Tak já to teďka stopnu a uvidíme se až za chvíli. Takže čau, jsme zpátky. Stávat, budíček! Když já nespím, nikdo nebude spát! Tak jo, on si toho nebál. No ty jenom s foxlikem. Sem, pojď mi to říct do očí. To je. Tu je nějaký negři asi přijel. Nega. Niga. Tak já si to tady chillu, ty vole. O, frajer. A Honza nám ukáže parkour, jako prase umí na lavice, na všude. Prese. Sandokan! Ale tuplej frajer. Tak jo, jdeme to. Takže čau. Čau lidi. Tak čau. Já vás budu zdravit u dalšího videa. Tak čau. Čau.